Znamená to pro mě splnění životního snu. Jedna velká kapitola, kterou jsem chtěl ve své kariéře dosáhnout, tak jsem rád, že jsem mohl být kapitán týmu, který to dokázal, být součástí tohoto skvělého manšaftu. A určitě se to lámalo. Troufnu si říct asi možná i ten konec té zimní části, kdy prostě po prohraném derby se zvládl zápas v Plzni a nastavil se nějaký nový herní styr, na kterém jsme pracovali a skvěle to zvládli realizační tým, tak hráči. Potom jsme měli prostě neskutečný hype, jako tam jich bylo víc těch momentů, ale kdybych řekl jeden, tak bych řekl asi, já nevím, neřeknu žádný. Já jsem do všeho dával na hřišti a mimo hřiště jsem dal úplně totální maximum. Jestli to pomohlo, tak jsem jedině rád, určitě to nebudu říkat, že to je hlavní věc, protože už, jak jsem říkal, po té slaví, tak ten vzrůst byl beze mě, ten herní nebo ten výsledkový, když jsme to nakopli. Ale nejenom já, i prostě kluci starší, kteří máme na starosti chod kabiny, tak jsme udělali strašný pokrok. Udělali jsme strašně moc věcí k tomu, aby jsme potom, když to prostě nešlo nějak úplně, když jsme neválcovali tak, jak jsme válcovali předtím, tak ten morál, já jsem prostě přesvědčený o tom, že jak nestojíte tady prostě v té české lize, jak nestojíte při sobě mimo hřiště, tak potom už se o sebe neopřete v těch těžkých momentech a to pomohlo jako hodně. Samozřejmě to má jako víc těch, ale za to jsem hrdý nejvíc.